Takže máme tu ďalšiu nedeľu a to znamená klasický rozkecáno. Zdraví ťa Vilko, so mnou je tu aj Práža. Ahoj. Zdravíme aj členov našej uzavrenej skupiny. Rozkecáno vlastne počúvajú už v piatok. Live, po prípade zo záznamu, čiže v dvojdňovom predstihu. Zároveň si chlapci odhlasovali, že budú počúvať všetky videá bez reklám. Takto nejako sme si to predstavovali. Jo, zkrátka videa, které jsou v uzavřené skupině, že jak jsme se bavili, že tam jdou extra videa, tak budou úplně bez reklam, to znamená, no prostě bez reklam. Ty videa my je dáme jako nespeněžněný, což znamená, že zkrátka nebudou tam žádný reklamy, ve zkratce projedou si celý video a nebudou tam žádný reklamy, takže zase tam přidává... že tam přidáváme zase nějakou další výhodu a jak jsme říkali, že se to bude nějakým způsobem upgradeovat podle toho, co budou lidi chtít, protože já jsem dával vlastně příspěvek na uzavřenou skupinu, co by chtěli lidi změnit v uzavřené skupině a tohle byl jako jeden z nejčastějších důvodů nebo jaký nejhlavnější důvod, takže jsme si řekli, proč ne, pro nás to není jakože problém a když je někdo v té uzavřené skupině, tak nám, pro nás to bylo v pohodě, tam to nemusí být zpeněžněný. No a do uzavrenej skupiny sa dostanete cez tlačítko pripojiť sa, ktoré máte dole pod videom, ako je subscribe a tak ďalej a tak ďalej. Čiže dnes asi už prejdeme na témy, ktoré nás čakajú. Máme tu Setiena, máme tu Odriozolu, Chicharita, Šporara, Mosesa, Sebajosa, ďalej Manchester United, Haalanda a nejaké prestupy. Takže... Začneme prvou témou, či ještě máš něco, co chceš povedať? Ne, asi ne, řekli jsme všechno. Kámo, ale tu prvou tému začni ty, lebo tu je strana okay. Citací, ty kokso a toto číte, to by bylo utrpení. Ok, dobré. Takže ve čtvrtém kole španělského poháru vyhrála Barca nad třetiligovou Ibizou až golem Griezmana v nastaveném čase. Navíc během většiny utkání nebyla lepším týmem a herně se trápila. Nový kouč Setién tak měl první příležitost ke kritice. Nelíbilo se mi, jak hráli během úvodní hodiny, ale v takových zápasech se to dá pochopit. Agresivní protivník, který dobře zavíral prostory, to pak není jednoduché. Musíme být ale přesnější. Nesmíme dopustit tolik ztrát. Někteří hráči byli ukvapení. Po útočnících jsem také chtěl, aby byli více přímočařejší. Doma v Barceloně nechal Messiho, Piquého, Busquetse a šanci dostali mladíci, nebo respektive hráči z akademie. Ovšem včera i někteří, nebo respektive ty hráči nevyužili tu šanci, kterou zkrátka dostali. Výsledek sice nakonec vyhráli, ale nebylo to tak přesvědčivý, zvlášť tým ze třetí ligy. A je tady zkrátka nějaký jakoby delší rozbor, že se nedařilo se Rakitičovi, dobrý zápas neodehrál ani Semedo a tak dále. Takže tam asi jenom první věc, že nebude to úplně tak jednoduchý ani pod novým koučem, ukazuje se, že nebylo to jenom o Valverdem. Jenom já, co bych chtěl zmínit, tak viděl jsi první zápas Barcelony, jakože nemyslím teď... Nesledoval jsem ho nakonec v ligy, ale vím, že hráli prostě 3-5-2. První zápas? Jo, hráli 3-5-2 s Robertom na stoperovi. OK. To jsi nevěděl? Ne, protože já jsem právě koukal a mě jenom posílali týpci, že Griezmann je na levém křídle. Já jsem si pozeral články, pozeral jsem si Vuskort, ještě průměrné pozici a prostě 3-5-2 Roberto na krajnom bekovi. OK. Fati na pravom wingbackovi a v útoku Griezmann s Messim. Logicky Griezmann viacej zľava, Messi viacej správa, no, to je logické. Je to logické. OK, tak to nic, tak to je v pohodě. Ne, mě jenom prostě zasypali lidi z Instagramu, že Griezmann hraje na levém křídle, víš, tak jsem si myslel právě, že hrál vlevo, ale v tom případě je to v pohodě. Takže taky jsem právě nečekoval ten první zápas, no. Ani teďka ten v tom poháru. No tak pohár ani já, první zápas jsem nakonec nestihl, nestihl jsem, ale jen prostě vím, že hrali 3-5-2 a totálně jakože dominovali na lopte. Oni mali vyše 80% držanie lopty. Akože totálne dominovali, ale tiež to skončilo teraz koľko? 1-0? Prvý zápas, myslím. Myslím taky, že Messi dával gola, no. Jo, 1-0 sa mi zdá, že to skončilo. Ale akože totálna dominancia na lopte. Ale akože, proste prvý zápas, čo tam ten Setién dokáže urobiť, vieš.
No jasně, toto o tom vůbec není, to se můžeme bavit za 3-4 měsíce, prostě od nové sezóny, nebo víš, ke konci sezóny už se může něco, můžeme se bavit o tom, že nějaký vliv na to měl a samozřejmě od nové sezóny už na to bude mít úplný vliv, že jo? Protože bude mít půl roku teďka plus předsezónní příprava a od nové sezóny tam už budeme všichni jako očekávat, že... Ale je zaujímavé, že s Barcelonou jde na troch stopero, to je možno také pre nich netypické, prostě klasika, oni 4-3, málo kedy něco měnili. Já si myslím, že pokud v tomhle bude pokračovat, tak mu to zlomí vás. Myslíš? Myslím si, že jo, protože Barcelona prostě je 4-3-3, známe fanoušky ve Španělsku, ono to nebude úplně vadit, pokud se třeba bude hrát dobře, bude se vyhrávat a tak dále. Ale myslím si, že víš z toho dlouhodobého pohledu, Barca musí hrát 4-3-3 kvůli fanouškům. Víš, že, ví, že ty fanoušci, co si budeme povídat, prostě většina těch, neříkám, že většina, ale část těch fanoušků není úplně po fotbalové stránce nebo nějakých taktických věcech úplně nejvíc inteligentní. A víš, a oni nevidí nějaké věci, že tento hráč, jako víš, typologicky se hodí sem, tenhle typologicky sem, pro tohle je ten systém dobrý, nemáme levý křídlo nebo nemáme konstantně zdravý levý křídlo, tak víš, oni tyhle věci nevidí, ty lidi. Oni vidí jenom to, že máš tam tři útočníky a levý křídlo je braný jako útočník. Víš, jak to myslím? Uh-huh. A oni to berou takhle prostě totálně obecně, jednoduše. Dívají se na to, že prostě Suárez hraje jako levý útočník, ne jako levý křídlo. To, že hraje přes nohu, blablabla bla, bla, a všechny tyhle věci. Oni to tam, nebo respektive přes nohu, že má nohu k lajnový čáře. Oni tyhle věci jakoby nevidí a... Já si myslím, Suárez, že Suárez tomu... si povedal, trochu jsem... Ne, Griezmann. No, ok, uspěl Suárez. Ne. Tak právě, víš, že oni tyhle věci nevidí a já si myslím, že dlouhodobě by to mohlo být problém, pokud nebude mít nějaký enormní úspěch, jako měl třeba Guardiola, víš? Podle mě 3-5-2 je iba reakce na to, že prostě nemají krídelníka, tak hodil 3-5-2. Víš, jako len čistá reakce a prostě, že nemá tam koho dať. No ani nie Dembele, nemá tam koho dát, ale 3-5-2. Má tam koho dát, má tam Fatiho, který tak jako tak hraje základ. Úplně v pohodě může hrát Fati zleva, Messi zprava a no, když má v útoku. Absolutně žádný problém v tom není. Na něho jsem zabudl, na Fatiho. No a... To hrál pravého wingbacka. Pravýho si říkal, ne? Pravého. Jo. No na něho jsem zabudl, no to je pravda. A tak to vie, možno se hrát tak. Tak hrál vlastně v Betise druhou sezónu. Možno to bude nějaký plán B. Že by hrál v Barce na tři stopery? No. Uvidíme. Tak jakoby pokud to bude pokračovat, tak máme už vlastně domluvený i hosty na Barcelonu, kteří to jenom minule nestihli. Takže kdo ví, pokud budou hrát na tři stopery, tak si myslím, že to je zajímavý téma a klidně během února, na konci února, pokud by to takhle trvalo dál, tak se můžete asi těšit na podcast o Barceloně, respektive o tom jejich novém herním stylu. No? Pokud zůstane u třech stoperů, teda, tak si myslím, že to určitě bude zajímavý téma. Jo. Ok. Můžeš asi druhý téma. Odriozola je novou posilou Bayernu. Alvaro Odriozola byl v Real Madrid iba náhradníkom, odohral tam iba 4 zápasy. No a stahuje se do Bayernu Mníchov, který na něho dokonca údajně nemá ani opciu, čiže jde iba o poloročné hosťovanie. Já se nějako vyjadrím, že medzi fanúšikmi to bolo možno dosť kritizované, že tam nie je opcia. Za mňa osobně to není až tak dôležité. Ak ho budú chcieť kúpiť, tak ho podľa mňa kúpia, vzhľadom na to, že sa vracia Hakimi do Reálu v lete, čiže kúpe Odriozolu nebude nič brániť, iba ak by tam nechcel ísť on. Ale o Bayerne chcem robiť video buď behom ďalšieho týždňa, alebo po prestupovom období, ak by nikoho nekúpili, čo je už za mňa asi jasné, že nikoho nekúpia, ale tak nepredbiehajme. Ale k samotnému Odriozolovi ešte asi dobrá posila vzhľadom na situáciu v Bayerne. Pretože majú zranených hráčov, majú zraneného stopéra a proste v poslednom zápase bola obrana v zložení. Naľavo bol krídelník Davies, stopér bol Alaba s Boatengom a napravo bol proste Pauard. Čiže dosť tragédia, proste na lavičke boli iba 6 hráči, lebo 5. Oni aj nevyužili ani plnú lavičku, pretože tam nemali koho dať. Tohle mě třeba nedává smysl. V momentě, kdy tam nemáš koho dát, tak můžeš přece vzít kluky z akademie, kteří i kdyby nehráli, tak je to pro mě skvělá zkušenost. Nějaký tam boli. Já vím, ale čím víc jich vemeš, tím je to lepší, že jo? Víš, jo, jako, ale že... neboli tam všetci, to je fakt.
No a prostě oni toho pravého beka potřebují. Já jsem mu stále tvrdil, že... No. Ještě bych se vrátil jenom k těm náhradníkům. Ty bys nevzal jako kluky z akademie, abys doplnil ty náhradníky? Víš, aby si měl plný počet náhradníků? Otázka je, že nesledoval jsem, či hraje nějaká akademia, nehraje akademia a tak ďalej. A ak pokryl všetky posty, tak a vie, že toho hráča tam nedá, že tam pustí nějakých iných mladíkov, mm-hmm. tak je asi lepšie možno, že by hrali začať tú akadémiu, tú rezervu. Myslíš? Ako tak čo ja viem, tak podľa mňa áno asi. Za mě asi ani ne, protože OK, když vynecháš jeden zápas v rezervě, ale pojedeš s prvním týmem, máš jiný zkušenosti, máš novou motivaci. Víš, že ty hráči prostě dostanou novou motivaci, protože jeli s tím prvním týmem, zažili, jak funguje první tým. A máš potom podle mě mnohem větší motivaci do těch tréninků. Víš, že už vidíš aspoň, dejme tomu, světlo na konci tunela. Víš, že vidíš, že tyjo, mohl bych se tam jednou dostat, jednou bych tam takhle mohl hrát. A za mě jakože mnohem větší smysl právě dává využít ty náhradníky na tohle. Víš, ukázat jim, že je to možný. Já se vám pozrím na rychle, kolko tam mal náhradníků. Myslím, že jich tam bylo... Čekaj, vyhrali 4-0 s Hertou. No, první počas bylo... No, tých náhradníků tam mali 2, 4, 6, 7, ale maximálně můžu mít 9. Protože v Bundeslige se to menilo. Aha, aha. A bol tam prostě, akože mali tam 2, 4, 7 hráčov mali na lavičke, mohli mať 9, aha. mali 7. Bol tam Cuisance, nejaký Dajaku, Gnabry, May, Tolisso, Urajch a Zirkzee. No a dve miesta ostali voľné. Mhm. Jo, jo. OK, za mne ako je to lepší, pokud by tam šli ty mladíci, ja už som to vysvetloval teďka pred chvíľkou. Jo, ale akože boli no, tam traja, no tak... No jasne. Lepšie ako nič. Okay, pokračuj. Každopádne, čo sa týka toho Odriozolu, tak ja som po nejakom bekovi volal už v lete, pretože oni, klasický pravý bek, tam bol iba Kimmich a klasický ľavý bek bol Alaba. To, že dokáže Pavard zahrať na pravom bekovi, vedeli sme. To, že dokáže zahrať Davis na ľavom bekovi, to sme asi veľmi nečakali, ale bol tam Hernández, Lukas, ktorý tam vie zahrať. Nie sú to ideálne voľby, ale hovoril som si, no, že v prípade zranenia OK, odohrá tam dva zápasy, prežije sa, zvlášť v Bundeslige. Mm-hmm. Ale ako náhle sa zranil Zile, zranil sa práve Hernández, tak tým pádom nastával brutálny problém, ktorý možno ani nečakali, že nastane, ale nastal. A tých bekov prakticky nemá kto hrať, proste Alaba hraje stopera, Pavard musí hrať pravého beka a práve že také poločné hosťovanie Odriozolu takým kritickým, rýchlým riešením, krátkodobý možno, ale určite lepšie, ako keby tam mali hrať niekoho iného prakticky. Keď sa ti niekto zraní, ešte z tejto štvorice, tak už si úplne nahratý. Už tam nemá kto hrať. Proste Perišič by tam musel hrať, asi jediný. Jo. Kto by tam ešte ako tak dokázal zahrať. Mm-hmm. Aj za mne je to úplne skvelý přestup, nebo hostování. Ale práve... dosť sa kritizovalo medzi fanúšikmi Bayernu, minimálne tými československými, že tam není ani opcia. Za mňa je to fakt tiež v Chile ako krátkodobé riešenie. Proste, ono je potreba... Keď sa pozrie tú situáciu Bayernu, tak asi hele, lepšieho takhle. Beka nemohli dostať. Hele, řeknu ti to takhle. Pokud sa na to podíváš úplne jednoduše, tak vidíš hráče, ktorý prišiel na hostování bez obce do Bayernu Mnichov. Veľký tým, ktorý by tohle jakoby nemiel dělat v uvozovkách, a mohl by si toho hráče koupit, nebo minimálně si to pojistit opcí. To je ten jednoduchý pohled, který vidíš, když se na to jednou podíváš. Potom máš druhý pohled, kdy vidíš, v jaký situaci je momentálně Bayern, co se týče obrany, primárně krajních beků. Jediný pravý krajní bek je tam Kimmich, který navíc mnohem líp hraje v záloze a měl by hrát v záloze. Druhý je tam Pavard, který ani není pravý bek, ale je to stoper, nebo respektive je to něco mezi. A máš první problém, potřebuješ zkrátka pravýho beka, OK? Odriozola ti to vyřeší. A to je první část problému. Druhá část je, když se podíváš na situaci v Realu Madrid. Tam je ta situace taková, že je tam Carvajal, hraje dobře, nejsou s ním nějaký problémy, plus je Hakimi, který teďka hostuje v Dortmundu a po sezóně se vrací zpátky do Realu. Extrémně nadaný obránce, extrémně talentovaný, je jasný, že se vrátí do Realu. Stejně jako už teďka v lednu bylo jasný,
že Odriozola po sezóně z Realu odejde. Nebylo jistý, jestli půjde na hostování, nebo jestli půjde na trvalý přestup, ale bylo naprosto jistý, pokud se nezraní Carvajal ani Hakimi, tak Odriozola v další sezóně nebude hrát za Real. Na to vsadím cokoliv. To muselo by fakt přijít zranění. A teďka, pokud se na to díváme tímhle způsobem, tak už vůbec není problém v tom, že Bayern vzal Odriozolu jenom na půlroční hostování bez opce, protože jak už si říkal, můžou ho potom koupit. Jediný problém, který tady v tom jako můžu vidět, je ten, že právě Hakimi nebo Carvajal, víš, může přijít půlroční zranění, můžou si zlomit nohu, vazy nebo něco. A v ten moment by to byl pro Bayern problém, protože by nemohli, nebo respektive potom by Real nepustil Odriozolu, že jo? Prostě by si ho nechali do půl roku a byl by dostupný zase potom až v lednu nebo až po další sezóně. Víš, v tom případě, kdyby se dlouhodobě zranil, a v momentě, kdy se dlouhodobě nezraní, tak je to úplně v pohodě a je to hrozně malá pravděpodobnost. Plus další varianta je, že Real ho nemusel pouštět vůbec v tuhle dobu. Real nebyl v situaci, kdy Odriozolu vlastně i může pustit. On tak jakože může teoreticky, protože napravo ti zahraje Nacho, zahraje ti tam Militao, ale nejsou to taky ideální volby na kraje obrany. Jo, takže Real byl v pozici, kdy ustoupil. No a v pozici, kdy ustoupil, tak tam samozřejmě nedají opci. Nebo minimálně nevolitelnou opci. Víš, takže pokud se na to podíváš takhle ze všech pohledů, trošku nad tím zapřemýšlíš, tak je to z obou dvou stran logické řešení, který dává smysl pro obě dvě strany, ale víc z toho určitě vytěží Bayern a Real trošku ustoupil, možná kvůli tomu, aby si s Bayernem udrželi dobrý vztahy. Víš, není to žádný jakože velký ústupek ze strany Realu, ale malej přece jenom, jo, protože ten kádr by byl s Odriozolou širší a do bojů v druhé polovině sezóny by to dávalo větší smysl. Já úplně souhlasím s tím, co jsi povedal a podľa mňa, ako vravím, proste Odriozola, OK, kľudne sa môže stať, že sa vráti, alebo že sa vráti a prestúpi niekde inde, do Španielska. Mm-hmm. Nemusí skončiť v Bayerne, ale proste Bayern potrebuje nutne riešiť obranu. Nutne. Ja som už potom volal v lete, hovorím si, tyko, zraní sa Kimmich, zraní sa Alaba a kto bude hrať bekov. No a proste, nemyslím si, že Bayern môže s bekmi ako Davies a Pavard atakovať Ligu majstrov. To je bez šance. Jasne. O šírke kádru už ani nebudem rozprávať, ale je to podľa mňa bez šance. Prišiel Odriozola, ok, je to úplný world class, neviem aký back, ale čo chceš v januári a ty potrebuješ aspoň nejako zalepiť tú pravú obranu. Navyše môžeme povedať, že ak príde Odriozola napravo, Pavard môže ísť na stopera, alebo môže ísť na ľavého backa a nemusí tak ľavého backa Davies. Mm-hmm. Úplne jednoduché. Jo, a v prípade, kde sa zraní Alaba, tak tam může jít Hernandez a nemusí být zase na stoperovi, protože už tam bude Pavard. Presne tak, čiže je to fakt dobrý ťah. Za mňa dokonca riešenie, ktoré malo prísť už v lete, že mal prísť krajný back, či už ľavý alebo pravý, bolo to pre mňa úplne jedno, ale jeden musel prísť, neprišiel. OK, Odriozola na polročné hosťovanie, ale špica fakt, som rád, že ho zobrali a stále čakám, že ešte majú nejakých 7 dní na to, aby ešte niekoho kúpili, ale už to neverím. Jaký post si myslíš, že by měli posílit? A ber ale v úvahu, že je leden, takže žádný velký přestup neočekáváš. No právě, že žádný velký přestup neočekáváš, ale musí řešit fakt, keď si pozřeš tu zostavu, já se ještě k ní raz vrátím. Mm-hmm. Tak, Davies, Alaba, Boateng, Pavard, v střede zálohy Alcantara, Goretzka, Coutinho, Perišič, Lewandowski, Miller, to byl základná zostava. A na lavičke Cuisance, stredný záložník, mladý, 20-ročný, alebo 19 dokonca. Potom Dajaku, alebo Dajaku, neviem ako sa to číta, chlapec z akadémie. Gnabry, ktorý sa zrejme vrácal po zranení, si myslím, alebo neviem prečo nehral. Maj, stoper. Tolisso, stredný záložník. Zirkzy, myslím, že to je útočník, ak sa teraz nemýli, mladý, holandský, ale tiež má iba 18-19 rokov. S týmto chceš ísť hrať Ligu majstrov. Coman zranený, Hernández zranený, Kimmich, Martinez, Zule a tá ofenzíva podľa mňa nemá nejakú veľa riešení. Proste jediný hráč, ktorého môžeš poslať do ofenzívy je Gnabry, potom mladíci nejaký a Gnabry tam je jediný do ofenzívy. Nehovoriac o tom, že ty hraješ s Perišičom a s Millerom na krídlach, hej? Mm-hmm. A to je problém Bayernu, ktorý sme řešili, ale ten nevyřeší teďka v lednu.
Víš, že oni jediný kvalitní křídlo, který mají, je Gnabry. Coman je v pohodě náhradník. A keby si například myslíš, že nějaká posíla z Ajaxu, z Ajax a takýto podobný borci, myslíš, že to by nebylo řešení? Takhle, můžeme rovnou vyškrtnout nějaký hostování takovýchhle hráčů, to je nesmysl. No jasné, to je jasné. Ale, a otázka, chceš tyhle hráče do dlouhodobého základu, nepočkáš si radši na léto, aby skoupil nějakýho fakt top of the top? Víš, chceš tady zkoušet Ziyecha, který taky už není jakože úplně, tomu je taky problém. Já vím, ale zase keď se pozrám na tu situaci, tak reálně jich nekoupá nějakého hráča, může stát titul v Bundeslige. To je dost možný. Hele, ono, já bych nad tím popřemýšlel. Ono je dost důležitý, jaký plány mají s Davisem na křídle. Tam je to dost důležitý, jaký s ním mají plány a jaký v něm vidí potenciál. Potom, jak moc věří Comanovi. Jo, a tady zase si to musíš nastavit nějakým způsobem, přemýšlet nad tím nejenom do konce sezony, ale dlouhodobě. Čímž neříkám, že ten nákup, jak říkáš, je špatný nápad. Ale máš tam Gnabryho, to je číslo jedna na křídla, to je jasný. Potom tam máš právě toho Comana, Davise a Perišiče. Perišič po sezóně skončí, to je jasný, tam není o čem. A zůstává ti tam teda... Myslíš, že Perišiče nekupí? Ne, už se o tom i vyjadřovali, že ho nebudou kupovat. Vážně? Četl jsem nějaký vyjádření, ale já bych právě že čekal, že ho kupí, právě že jako na rozšíření kádru, víš, to je lavičkový hráč. Za mě určitě ne. Radši dát víc šancí Davisovi, který je mladý, Perišičovi je 30 a s výkupku má nějakých 21 nebo 22 milionů. Blbost. Proč by to dělali? Ale dobře, víš, po sezóně zůstane ti tam teda Coman a Davis. A teďka se bavíme o tom, jak moc, komu věří na to číslo 2, protože ty v momentě, kdy koupíš třeba, dejme tomu Nerese, jo, nebo toho Ziyecha, to je jedno, z Ajaxu, tak já si oba dva dokážu představit jako třetího křídelníka. Víš, jak to myslím? Jako prvního, který půjde, když se zraní první nebo druhý, když bude potřebovat první nebo druhý odpočinek. A dávalo by smysl, kdyby tam byl s nima ještě Davis jako čtvrtý křídelník. Jo? Mhm. Jenomže potom tam máš toho Comana. A Coman podle mě nemá na to být dvojka. A teďka otázka, chtějí si Comana udržet nebo ne? Takže jako, víš, kam tím mířím? No, daj nějaké rozuzleně. No, a teďka je otázka, že dobře, můžou vzít, dejme tomu, Nerese nebo Ziyecha na post toho momentálně druhého křídelníka, to znamená do základní sestavy vedle Gnabryho, s tím, že Coman a Davis budou na lávce, ale s tím, že už v hlavě podle mě musí mít plán na léto, s tím, že teda Perišiče ani nepočítám, ale Perišič teda odejde, ale měl by podle mě odejít v létě i Coman a mělo by přijít křídlo, který bude top. To znamená, že v létě by si potom byl v situaci, kdyby odešel Perišič a Coman a měl by si teda Gnabry, Neres, Davis a plus jeden top křídelník. To znamená, máš základ Gnabry a druhý top křídlo a Neres a Davis na lávce. A potom je takhle to úplně dokonalá situace po všech stránkách. Krátkodobý řešení, získáš okamžitě kvalitního hráče v podobě Nerese nebo Ziyecha. Dlouhodobě máš na lávce mladýho týpka, plus tam máš dalšího hráče, který do toho vždycky může zasáhnout, právě ten Neres nebo Davis. A plus v létě utratíš sice dost peněz, ale koupíš top křídlo a v momentě, kdy koupíš nějakého brutálního křídelníka, tak máš jednu z nejlepších ofenzív na světě, protože je tam... Ale stále prostě meníš hráče iba za hráča a neřešíš prostě problém té šírky kádru. Řeším. Řeším to tím, protože my se bavíme o tom... Ale ty jsi iba hráče za hráče, ty jsi podal Coman, Perišič von a dvaja hráči dnu. Jo, ale tím řešíš ten problém, protože Coman je neustále zraněný. A pokud tam budeš mít hráče, který není zraněný, tak tím ten problém vyřešíš. Víš, ty si nemůžeš spolíhat na Comana, on je prostě moc, až příliš často zraněný. Ale v momentě, kdy tam máš někoho, já si nemyslím, že je potřeba víc než 4 křídla. Já si těžně myslím, že ne, ale všeobecně, když si vezmeme ještě otázný je Coutinho. Coutinho je pro mě nepodstatný. Ale prostě bavíme se o šírke kádru. Coutinho je tam tiež otázný. Mm-hmm. A stále si nebavíš o tom, že nemáš nějakou náhradu za Lewandowského v útoku. A obráně ani nehovorím. Za mě je Miller náhrada za něj. Miller je na tebe náhrada do útoku? Aha. Za Lewandowského? Za levu. Či pro tebe ne?
čo já vím. Tak víš, jakože kolik zápasů Lewandowski vynechal za poslední roky? Víš, on je málo zraněný. A podle mě Miller jako hráč, který v momentě, kdy Lewandowski bude potřebovat odpočinek, tak je podle mě úplně v pohodě. Pro tebe ne? Asi jo, ale já i tak by som šel prostě po nákupoch už teraz v januári. Určitě, ne, ale fakt. Prostě nemůžeš jít vyhrát Bundesligu s takovouto lavičkou. To nejde. Či myslíš, že jde? Já si myslím, že jo, v momentě, záleží, jaký tam máš hráče. Já si myslím, že v momentě, kdyby do Bayernu přišlo jedno kvalitní křídlo, dejme tomu ne to top of the top, ale říkám hráč typu Neres nebo Ziyech, to znamená... Ale teraz v zimě se bavíme? Jo, teďka v zimě. A já si myslím, no že to jsem navrhl. To jsem právě navrhl, že by přišel jeden křídelník typu... No, tak to o tom jsem mluvil teďka, jakože víš celou tu... No, že by přišel právě nějaký křídelník, samozřejmě nepřijde ti křídelník jako prostě nějaký z Barcelony, alebo ja neviem, skáde z Premier League, úplne topka, ale navrhol som práve ten Ajax, toho Ziyecha. No, však to som vysvetoval. No, tak sme sa práve zhodli, okej, okay, ja som myslel, že vravíš, že až v lete, vieš, to mi práve píše také, akože uletené. Ne, ja som myslel, že práve ten jeden křídelník teďka už v zimne. Jo, no to znamená sme sa bavili, ale... toho druhého sledu, ale ten top of the top až v lete. Jo, no dajme tomu ten Sané, dajme tomu. No a víš, a protože přesně, a v lete třeba Sané. A odejde ti v létě, Perišič vyskončí hostování a odejde ti i Coman a zůstanou ti tam 4 křídla. Sané, Gnabry, Davies a Neres. A podle mě na křídla nemáš co řešit. A víš, Sané, dobře, teď je Sané dlouhodobě zraněný, ale on je jinak minimálně zraněný. Gnabry, možno, ten je trochu náchylnější. No, a možno by si podle mě ještě Comana minimálně první půlrok nechali. Proč? Akože nepredali by ho? Nechali by si ho? A ak by hral málo, tak by ho pustili. A co budeš dělat s 5 křídlama, víš? To je... Podle mě Davies v příští sezóně zase, teďka už má Davies takový ten půl rok, že víš, zžívá se s prvním týmem a tak dále, ale podle mě další půl rok... Hraje levého beka, no. No, víš, už nemůže být zase ten takovej hráč, který skoro nehraje. Já si myslím, že on právě by měl zase postoupit o něco výš a aby z něho bylo to čtvrtý křídlo. Z Daviese. Víš, zase nějaký postupný progres. Já si to nemyslím, že Komana by nepustili. Takhle, já neříkám to, co... Oni by to radšej zabili, ako by mali riskovat, dáme tomu, že sa niekto nechytí, zraní a tak. Takhle, já neříkám, že to udělají. Že by šli tým ťahom, podľa mňa. A nešli by ťahom, že predajú Komana. OK, já neříkám, ale že to takhle udělají. Já říkám, jak by vypadalo ideální řešení, podle mě, jak já bych to udělal, nebo po jakým řešením bych chtěl já, případně jak bych nad tou situací Bayernu přemýšlel já. Já nikdy neříkám, jakože co oni udělají, protože nevíš, co udělají ty kluby. Oni často to dělají nesmyslný rozhodnutí. Ale tohle je podle mě jakože ideální řešení, ale zase bavíme se jenom o křídlech potom. Víš co, to bychom tady zase řešili hodinu a tenhle podcast jako není jenom o Bayernu, že víš, musíš vyřešit ofenzivního záležníka, musíš vyřešit levýho beka, stopera, víš, těch situací tam. Podle mě levého beka pro mě nebudu řešit. Oni to nechají na Alabu, který odohrá skoro celú sezónu. Mm-hmm. A v prípade, keď sa niekto zraní, dajú tam buď toho Davisa, alebo tam dajú Lucasa Hernandeza. Jo. Oni to akože majú jedného top, akože ľavého beka, s tým, že máme tam dve nejaké alternatívy, nejaké, ale máme a tým pádom to nebudú riešiť. Jo. Si vezmeš, keď tam bol ešte niekedy Rafinha, ten bol schopný zahrať aj na pravo, aj na ľavo. Sice nehral veľa, ale bol schopný zaskočiť buď za Alabu, alebo za Kimicha a mali to postarané. Mali troch krajných bekov. Což mimochodem dokáže i Odriozola, jen tak. Presne tak. Takže... Tam treba taký ten v úvodzovkách proste danilovský typ obrancu. Jo. Chápu. Čiže nemyslím si, že budú ľavého beka nejako riešiť extra. Osobne, fakt si myslím. Mm-hmm. Pretože kto tam pôjde robiť dvojku Alabovi? No jasne. Ale tak oni to vyřeší, ako říkáš. Vyřeší to tým, že kúpí kvalitního stopera. A potom může tam hrát Lukas, může tam hrát Davies, případně Odriozola nebo nějaký jiný back, který přijde v létě, ale bude to primárně pravý back, který dokáže zahrát i vlevo. Jo, a podle mě ten pravý back, ještě naskočím, ak by se Odriozola ukázal v dobrom světle, tak můžu ho koupit kvázi v létě s tím, že OK, máme tam Kimicha, ale Kimich se presouvá jakože do středného záložníka, ale Odriozola by musel podávat fakt top výkony. A Kimich by bol tým pádom voľba číslo 2. Ale hral by už primárne stredného záložníka. No, jasne. Ale otázka, bude Odriozola fakt top pravým bekom pre Bayern Mníchov, ktorý bude jednotka?
To uvidíme, ale myslím si, že i když nebude, tak, by, tak v létě přijde jiný pravý back. Ale už bych se do toho nepouštěl, protože jedem dlouho o Bayernu a... Okay. Ale myslím si, že jakoby ty křídla jsme pošéfili jako dobře a v létě asi se shodneme na tom, že by asi měl přijít ale pravý back, jenom aby jsme to uzavřeli. Buď Odriozola, nebo někdo jakože fakt top do základu. Určitě, určitě. To je pro mě nutnost. Aha, okay. Trojka. Chicharito odchází do LA Galaxy. Javier Hernández byl od loňského září v Sevě spoluhráčem českého brankáře Tomáše Vaclíka. Za španělský celek ale vstřelil pouhé 3 góly v 15 soutěžních zápasech. Rodák z Mexika ještě působil v Manchester United, Real Madrid, Leverkusenu a West Hamu. S mexickou Guadalajari prostě, jak se rodák. No, z Mexika. To je z Guadalajary. S mexickou reprezentací jímž je nejlepším střelcem, 52 gólů, se zahrál na 3 světových šampionátech. A teďka tady máme citaci generálního manažera LA Galaxy. Javier pravidelně dával branky v nejlepších ligách po celém světě a je nejúspěšnějším hráčem Mexika za poslední dekádu. Myslíme si, že může být jednou z největších ofenzivních hvězd MLS a pomůže našemu týmu v mnoha směrech. Jsme nadšení, že jsme ho přivedli do Los Angeles. Jinak mimochodem v minulosti za LA Galaxy hrál třeba Beckham, Ashley Cole, Robbie Keane, Steven Gerrard a Ibrakadabra, neboli Zlatan Ibrahimovic. Co ty, Achicha? Kámo, najobľúbenejší hráč. Můj byl taky jednu chvilku. Ale ještě keď hral v United, potom už nevyšel do Reálu, nechal si Ofinu a takéto věci, už se mi trochu znechutil. Aha. A potom vieš, už išiel tým štýlom Leverkusen, West Ham, to už ho tak nemáš na očiach, vieš, už nebude sledovať až tak. Mm-hmm. Ale v čase, kedy bol v United, tak to bol môj najobľúbenejší hráč. Môj taký. Proste jednoznačne. A len k tomu LA Galaxy, oni idú tým štýlom, že proste stále majú v týme nejakú veľkú hviezdu a presne to som čakal, že si tam niekoho kúpia. Proste im odíde Zlatan a oni tie peniaze proste investujú do ďalšieho známeho hráča, aby tam stále mali nejakú takú tú kvázi ikonu, tú LA Galaxy, vieš, Beckham, Ashley Cole, Robbie Keane, Gerrard, Ibra. Oni to všetci prídu, tak svietia tam, že o, ty kusov majú Chicharita, vieš. Tak, jasný, no. No a neviem, aká je síce tá záloha, alebo tie krídla v tom Los Angeles Galaxy, ale za mňa je Chicharito taký útočník, že ak bude dostávať lopty, tak on tie góly dávať bude. Souhlas. A proste v Major League Soccer dokázal sa tam veľa proste, urobi si tam doslova divadlo z toho. Ibra tam v 38 rokoch to totálne zbúral. A nevidím dôvod, prečo by to nemal zbúrať Chicharito. Ale musí dostávať lopty, pretože to nie je hráč, ktorý si tie šance vytvorí sám, to určite nie. Práve, a to je ten rozdíl. Třeba Carlos Vela je typ hráče, ktorý si to vytvoří sám. Zlatan to dokáže taky, ale Chicharito takový není a ono to nebude zas úplne tak. On tam, Chicharito ti bude dávať góly, pokud dostane přihrávky, vždycky, všude. Jo. Ale není to ten hráč, který ti udělá ten individuální rozdíl. On zkrátka potřebuje ze 2 šancí dát 3 góly. Takhle bych popsal já Chicharita. A potřebuje brutální support. Prostě on musí, to je ten hráč, který musí mít okolo seba tým. Přesně tak, no. A já si nejsem úplně jistý, jak moc se mu tam bude dařit, ale nesleduju Galaxy, víš co, je dost možný, že třeba tam mají dobrou zálohu a dokážou jim to křídla, dokážou vytvořit šance. A pokud mu vytvoří šance, on ty góly 100% dávat bude. On si najde, má jeden z nejlepších výběr místa jako na světě. Ale mě pořád Chicharito, než do LA Galaxy, on by mi pasoval klidně prostě do Reálu, do Barcelony, do Chelsea bych se ho dovedl představit. Klidně v Liverpoolu bych se ho dovedl představit. Víš, ale všude jako útočníka číslo 2. A tahle pozice ale si myslím, že by... Ale zas otázka, ještě tak doplním. Chicharito dostal v LA Galaxy údajně brutálně velký plat. Má tam vyše 7,2 miliona na rok. Vole, a údajně je to ještě větší plat, jako mal Ibra. To je brutálno, to je šílený. Čiže ale je to kvůli tomu, že on je mladší. No, má 31 rokov, on tam dostal fakt brutálne veľký plat. A kde by taký plat dostal a kde by bol hlavnou hviezdou číslo 1? Nikde. Nikde. Pretože on nebol už hviezda ani v Sevii, ani vo West Hame, ani v týchto týmoch. Ale ja to chápu, to je ani nikto... Všade, ako, fakt, ako druhý útočník viem si ho predstaviť všade, musel by sa s tým uspokojiť. Otázka, aha, aha. Má 31 rokov a proste
nebol nikdy v týme, kde by bol hviezda číslo 1. V United bol dvojka, poprípade trojka, v Reále bol dvojka. On tie goly dával, ho mali všetci radi, ale nikdy nebol taká tá najväčšia superstar, vieš. A teraz má 31 rokov a môže ísť do Galaxy zarábať krásne peniaze, lebo fakt má vyššie 7,5 milióna ročne a je tam postava číslo 1. Dáva to smysl, z jeho pohľadu určite. Takže asi chce si užiť 3-4 roky, možno 3, byť tvár číslo 1 a... Jo. A tak, asi. Jo, vieš, jo, ako... jo. Souhlasím. Môžeš další. Slovan Bratislava predal Šporára do Sportingu Lisabon. Pre tých, ktorí nepoznáte Šporára, tak je to slovinský futbalový útočník, ktorý hral za Slovan. Bol tam fakt brutálny, on mal myslím 70 zápasov, 60 gólov v slovenskej lige. Tak najviac sa asi ukázal teraz v európskej lige, kedy dával góly Bešiktašu, Brage, dával gól, ešte aj Wolverhamptonu strelil gól. A myslím si, že po základnej časti európskej ligy bol dokonca najlepší útočník, akože mal najviac gólov, po prípade to bolo delené miesto. Tam mal 6 zápasov, 5 gólov. Čiže fakt mu vyšla tá európska liga. A bolo jasné, že asi odíde. Proste už keď sa presadíš aj v Európskej lige, dávaš veľa gólov, OK, v Slovenskej lige, ale ak sa presadíš v Európskej lige, tak už si keď niekto vyhliadne. Urobil tak Sporting, kúpil ho za 7 miliónov eur a asi sa to dalo čakať. Ty Šporára asi nepoznáš ani po mene. Jo, jasne, že jo. Poznáš? No jasne, jasne. Tak díky Európskej lize, samozrejme, díky Slovensky vôbec, jo. Ale díky Európskej lize, jasne, že jo. Ako ja nesledujem... som očekával, že bude stát víc teda. Jakože on je to největší přestup, ale přece jenom podle toho, kolik gólů dával v evropské lize, a když to porovnám třeba s tím, za kolik měl jít Krmenčík, víš, v té době, kdy dával góly za Plzeň, než se zranil, tak já jsem i očekával, že to bude i víc, že to jako minimálně těch 10 bude. Takže pro mě je to právě spíš překvapení, že je to menší suma, ale je to možná tím, že je to ze slovenské ligy, že z české ligy jo. Zase je to stál by víc peněz. No. Jo, a Krmenčík tedy, on sa ukazoval aj tak, nehral teda Ligu majstrov, alebo tedy hral Plzeň? Je to dosť možný, ale on tam zase tak moc gólu úplne nedal, víš, to nebolo zase tak, že by dával každý zápas. Víš, že ten Šporár fakt jak má nesmyslný čísla, ja práve som si ho všiml díky, tak ja som si ho prvne všiml v Evropské lize, proste kvôli číslům, že furt dával góly. Jo. A potom jsem právě koukal, kolik má jakože ve slovenské lize, a to byly nesmyslný číslo. On tady máme víc co 29 gólů za jednu sezónu, to je úlet, jako, to je fakt šílený už. Ale možno zahrál úlohu to, že prostě bylo to iba pol roka v Evropské lige. Možno keby to bylo rok, jakože hrál by ještě raz tu Evropskou ligu, že by ho nějak udržali a tak, tak ta suma by byla asi väčšia. No. To možný. Ale i tak 7 milionů eur je pro slovenský klub, je to fakt velký peněz, 7 milionů eur. A pre Šporára taký klub, že OK, má nejakých myslím 25 alebo 24 rokov. Ak mu vyjdu dve sezóny, tak ešte nejakej 27-čke si bude vedieť vybojovať ešte nejaký ten Dream prestup alebo Dream Ligu, ak mu to tam bude padať. A ak nie, tak bude v Sportingu. Či už pôjde hore, dole, ostane tam. Určite si zarobí, skončí v dobrom klube, je to fajn. A stále má šancu ísť proste vyššie. Proste má 25. V Sportingu bude musieť byť minimálne rok a pol. Polku sezóny tejto a minimálne celú ďalšiu. A môže pomýšľať na odchod. Ak sa mu bude dariť. No jasný. V první řadě, aby sa prosadil. Tak koukám, co je tam za útočníky. Tak... Jakože nemají tam špatný útočníky, no. No, i když. Jako špatný podle jména. Jakože měl by se tam asi... Má určitě šanci. Se tam prosadit. A jaké tam jsou jména? Tak je tam Luciano Vieto, ten z Atletika Madrid, jestli si pamatuješ, taky malej, šikovnej. Jo. A to je vlastně jediný, který ho tam znám, pak je tam ještě nějaký Luis Felipe, Brazilec, 26 let. A pak už tam klasický útočník není, máš tam křídla, na křídle je tam Cabral, Chese, Bolasí, jestli si pamatuješ, z Palace nebo z Evertonu. Jasné, jasné. A pak jsou tam ještě tady ještě Camacho, to je nějaký týpek z Liverpoolu, který mu je 19, popravdě ho ani neznám. A nejlepší strelec tam je kdo, keď si už tam. Či dávali ty útočníci góly, víš právě. Jo, počkej, tak já se tady rozkliknu trošku.
Ty vole. To mi tady neukazuje. Kámo. Daj mi 10 sekund. Mám tu akorát věk, cenu a tak, ale neukazuje, nebo takhle, může si to vlastně rozkliknout ty útočníky. Hele, no, Vie to má 3 góly z 15 zápasů. A Felipe 6 z 15 zápasů, no. Takže nejlepší střelec je Bruno Fernandes. No jasně, tak ten, to je blázen, že jo. Tak no, asi potom to dává smysl ten útočník. Nebo blázen, on má prostě 8 gólů a to je záložník, že jo. Jo. A za 7 milionů pro Sporting nemají co ztratit. No jasně. Prudně ho můžu střelit o rok a půl za 30. Souhlas. A jeho cena na transfer marketu je 2,5 milionu. To robí ta slovenská liga. No jasně, jasně, no. Pojďme na Peťku, to je oblíbená téma. OK. Viktor Mouze skončí hostování ve Fenerbahče a zbytek sezóny odehraje v Inter Milan. My boys Inter. Kde se opět setká s Contem, který ho už vedl na Stamford Bridge. Společně dokráčili k titulu v sezóně 2016-17 a tehdy hrál na pozici wingbacka, kde hrál v základní sestavě. První půl rok měl brutální, co asi pamatuju, druhou polovinu sezóny už neměl takovou, ale hrál pořád v základu, takže tak. Conte od příchodu do Interu nakupuje v anglických klubech pravidelně. Do Milána už přivedl Lukaka, Sancheze, Younga a zároveň se Inter zajímá o Eriksena, Giruda a nebo Matiče. Jinak Eriksena potvrdili oficiálně ponuku. Športový riaditeľ. Interu nebo Tottenhamu? Interu. Uh-huh. 20. januára byla ponuka podaná, že vraj podali ponuku a že čakají, co se stane. Uh-huh. Víš kolik? Ne, ale hovorí se o 20 milionech. Hmm. Přijmul bys to být v situaci Tottenhamu? 20 mega za Eriksena? Jo. Hmm. Viace by si chcel? Ako baví sa, či by som prijal tú sumu, alebo či by som ho pustil a nechal až odísť až v lete? Alebo akým štýlom sa to no, pýtaš? Tak to sú práve varianty. Tak tam je otázka, za jakú částku ho chceš pustiť? A či ho chceš pustiť? Přesne tak. A druhá varianta je, že ho třeba pustiť nechceš. A třetí varianta je, že ešte doufáš, že si to náhodou do konce sezóny nepodepíše. Podle mě to nepodpíše. A kdyby chcel, už by to dávno podpísal. To je můj názor. Podle mě jako taky ne, ale furt tam máš takový to 1% co kdyby. A druhá, jakože kvázi otázka je, či ho chci pustit kvůli tomu, že se jim zranil Kane a že Eriksen by jako tak mohl zahrát na pravom krídle. Aha. Dať Sona do útoku, Aliho na desiatku, naľavo Lukasa, poprípade naopak, Son Lukas vymeniť. Jo, to spíš, bude Lukas. No, asi Lukas v útoku a Son zľava. A že máš nejakú alternatívu na to pravé krídlo. Aha, aha. Pretože pretlak záložníku to Tottenhame je veľký, to sme už veľakrát rozprávali. Jo, to jo, to jo. Ale tým, že ti odíde Kane, tak tých veľmi veľa tých ofenzívnych variant nemáš. A Eriksen na pravom krídle je varianta. Hratelná varianta dokonca. Hmm. Já bych to asi udělal tak, že já bych nastavil cenu 30 mega. Za 30 bych ho pustil a pokud ne, tak bych si ho spíš nechal do konce sezóny. Ale víš, je to taková ta cena, u který si řekneš, pokud nebudou chtít 30, je to úplně v pohodě, akceptujeme to, že ho neprodáme a zůstane do konce sezóny. Ale když už ti dají těch 30, tak už si zase řekneš, tyhle to už je docela dost, to už ho pustit můžem. Takhle bych jo. To asi viděl já. Otázka, jako na to pozerají s tým Kaneom, vieš, a s tou absenciou tých hráčov, ještě jak nikoho neprivedu, tak to může být fakt pruser. Druhá věc je, jako na to pozerají Eriksen. Či už fakt není frustrovaný z toho, že tam stále já fakt chce odísť. To je taky dost. Protože momentálně tak by som povedal, že dost působí. No, taký na ní moc nehraje, no. No, veď právě. No ale pojďme k tomu Interu. Tak Conte asi, nie že asi, ale určite nie je spokojný s tými wingbackmi, tak si tam dosadil hráčov, ktorí tam sú schopní hrať. Ale otázka, sú Moses a Young hráči, ktorí ti vyhrajú titul v sérii A?
Je to Inter. Jak, takže mě to jako nepřekvapuje, my si s tou furt děláme prdel a oni si ty přestupy furt jako dějou. Za mě je to fajn rozšíření kádru. Já s tím jako takový úplně problém nemám. Je to prostě rozšíření kádru. Momentálně Inter asi nemá finance na to, aby nakoupil nějaký top hráče Kontemu na tyhle posty. Tak podle mě otázka je, Moses kdo... je variant číslo jedna, podle mě. Akože jednoznačně. Young nie, ale Moses je podle mě... Já vím, ale víš, proč je varianta číslo jedna? Protože tam Kandreva, který ani není wingback. Víš, jakože otázka na ty wingbacky je to prostě složitý, to je hrozně specifický post a ono, těžko, koho by si sehnal, teďka si vem, že chceš pravýho wingbacka do Interu, koho bys tam chtěl a měl bys neomezený možnosti, koho by si vzal? Rozmýšlím, to teda zhraje na troch stoperů a mají nějakého wingbacka. Právě. A nebo víš, to by nemusel být wingback, já si tam třeba dovedu představit třeba Adamu Traorého. No, tak Traore to je taky ten presně typ, který by tam akože dokázal hrať. Jo. Ale víš, on by byl super. Jako je to specifický post, to treba fakt akože uznať. Mm-hmm. Otázka. V talianskej lige sa hraje na troch stoperov. Nenájdeš tam niekoho mladšieho, lepšieho. Nemám to až tak dopodrobne nasledované taliansku ligu, tie týmy druhého sledu, ale nenájdeš tam niekoho lepšieho. To je asi prvý možnosť a fakt je vyše 30-ročný Moses a 34-ročný Young to, čo práve potrebujeme. Tak ja vlastne ako Young to je úplne, ako tak si víš, co to... To je ako ne, ale u toho... Ako predstav si, že máš stoperskú, akože trojicu, máš tam Godina, máš tam Devria, máš tam Škriňara, z lavičky máš borca, na ktorého si rýchlo meno nespomeniem, na B a, a potom tam zadrbíš proste wingbacka Younga s Mosesom. Za mňa jako, brutálny úlet. Takhle, ja to... Hele, Younga bych neřešil. Young stejne moc hrát nebude. Víš co, tam v základu je Asamoah a Young tam přichází ako náhradník. A Biraghi ešte hraje na levo. No, pro mňa... Ten hraje ešte viacej. Ten ešte hraje viacej ako Asamoah. Ok, no, dokonce. Takže, víš, pro mňa ako Young je hráč čistě na rozšíření kádru. Nevidím jako v jeho přestupu jako žádný problém. Co se týče Mosese, tak jeho přestup přesto chápu víc než přestup Younga, nebo respektive hostování. Já těž chápem. Ale problém je v tom, že Moses je pro mě číslo 2. To znamená, Kandreva podle mě není prostě wingback. A Moses by měl být číslo 2 a jako krátkodobý řešení do konce sezony asi OK, s tím, že v létě prostě by měl přijít nový wingback. Já to jako nevidím úplně tak tragicky, ale zní to samozřejmě vtipně, prostě víš co, koupíš tam Younga s Mosesem, je to prostě vtipný. Sami jsme se prostě říkali, ty vole, zase Inter, zase, víš, jakože... A už chyba fakt iba ten Žirut, prostě náhod. Chybí Žirut a... Matič do stredu zálohy, za Kytičom. Přesně, to jsem chtěl říct. Matič, no. Takže je to takový vtipný, že je to zase Inter, zase prostě tam berou starší hráče, ale zrovna u těchto dvou já to dokážu pochopit. Teraz ma například napadl rýchlo wingback, sice na ľavú stranu, který by tam mohl ísť a dokonce ho do Chelsea priviedol Conte, bol to Palmieri, Emerson. Áno. Kámo, ale jeho výkony, jako nevím, no. Ale v Taliansku bol brutálne dobrý, zase na to treba pozrieť takto. To jo, ale to bylo před zraněním. A on měl potom dlouhodobý zranění, on skoro rok nehrál. Ale vravím, možno on by mohl být tím hráčem, kterého by si Conte opět přivedl. Tak to by mohl být... A pověsi, nebo... že je talianská liga, protože já stále tvrdím, hrať Talianovi v Anglicku je brutálně náročné. Nevím, proč to tak je, ale je to tak. A možno ten návrat právě do toho Talianska by mohl být takovou živou vodou pro něho. On ma napadl na ľavo teraz na rýchlo. Hele jo, ale jenom ještě k tomu levýmu pekovi a zůstanu v Chelsea. Tak Alonso, jako wingback, no, podle mě on je ideální wingback, úplně ideální a wingback. A prostě těž má cez 30, myslím, alebo kolko má, alebo ku 30 má? Taky střelám 28, 29 si myslím, no, tak nějak. No, že už je v tom věku. Ale to je v pohodě, víš co, to není 34. A navíc je to v talianské lige, a ako vravíš, Alonso prostě... No, tak to je úplně hráč pre... Na něho jsem dokonce aj zabudol, protože on na 99% prostě z Chelsea odjde. Tak a potom ještě důležitý point, 29 měl před měsícem. No, tak to je úplně v Chile, to je za vodu. Jo. Jo, tak ještě on.
Napadlo Palmieri, lebo som nedal Taliana. Lebo som fakt nedal Taliana, tak som si povedal, že Palmieri, ale Alonso je tiež možnosť, určite. No, ešte možno reálnejšia. No, mne napadlo díky tomu Emersonovi, mne napadlo hned Alonso práve. Jo. Protože z Chelsea, ale on je ideální, protože on je i gólovej. Víš, on na no, on je mega pozice, pozice wingbacka je pro Alonso absolutně dokonalá. Výborná jako. Jo, souhlas. Takže Alonso doleva a napravo tam podle mě Adama Traore. A vem si, kámo, mít wingbacky Alonso, Adama Traore, tak to je luxus jako. Či? Jo, určitě. Až se nad tím pravým nějakým jiným. Jako za mě Adama Traore je prostě úplně skvělej na tohle. Dokonalej. Víš, je... dokáže hrát na tom křídle. A myslíš, že, myslí, že pre něho by byl zaujímavý prestup do Interu? Určitě jo. Proto podle tebe když se dost špekuluje aj o možno zaujímavějších ligách a větších kluboch. A teďka je to otázka, jakým směrem on, jakože... Takhle, přestup do Interu určitě jo. Inter je dost velký klub na něj, ale co když teďka, protože on začal hrát v útoku teďka, on vol změnil rozestavení, mimochodem o tom vyjde video zítra v pondělí, no vy co koukáte live v uzavřený skupině, tak pro vás ne zítra, ale v pondělí vyjde video o Raulovi Jiménezovi a Wolves a já tam mluvím i o Traorem, jenom sice trošku, ale oni změnili teďka vlastně formaci, že hraje v útoku právě Raul Jiménez právě s Traorem a pod nima hraje tyjo, ten mladý, teďka jsem pamatuju, jak se jmenuje, 19 mu je nebo 20. Gibson prostě... White? Ne. Ty vole, to je nějaký Portugalec. Neto? Portugalec? Jo, Neto? Jo, Neto je to. Povedz, že Portugalec. A víš, že změnili teďka to rozestavení a on, jestli náhodou teďka nezačne, víš, se ukazovat, že by teoreticky mohl hrát i jiný post. Já jsem vlastně v tom videu o Wolves jsem mluvil o tom, že on by mohl hrát teoreticky buď levý, já si ho dovedu představit na levém křídle, já si do budoucna myslím, že Adama Traore bude levý křídelník. I když to teďka vůbec nevypadá, ale já jsem ho viděl a jeho a s tím jeho zakončením? Kámo, já jsem teďka viděl ten poslední totiž zápas, Wolves. Nevím teďka, s kým to bylo, nebo poslední, prostě minulý týden, minulý víkend to tak bylo. Tak teď hráli, cez týždeň hráli, jakože včera hráli s Liverpoolem, to asi nemáš na mysli. No, to ne, ten víkendový, prostě ligový zápas. A tam jsem ho viděl, jak hrál, on nehrál úplně nalevo, ale on hrál v tom dvoučleném útoku s tím, že třeba prvních 25 minut se pohyboval hodně na levý straně, dostal se tam i do dvou zakončení a já, když jsem ho pozoroval, tak já se ho tam dovedu představit. Jasně, musel by zapracovat na svý lavačce, určitě. Musel by zapracovat na zakončení, ale nemyslím si, že je to zas až tak úplně extrémní problém, že on už se v tom zakončení hodně jako zlepšil v poslední době. A on nemá zas zlepšil, tak... Zlepšil, ale když hraješ naľavo, tak pro mě to zakončení musí být brutálně dobré, protože od těba se čekají góly. Určitě, ale on má právě takovou jako ránu, že on to právě dokáže i propálit, on má jako šílenou raketu prostě. Ale musel by určitě zlepšit levačku, aby tam byla i ta varianta, že půjde pod... No, že to že budeme nějaký plán B a prostě nebudeme robit stále dokola to. A když na druhou stranu, možno čo má akože oproti ostatním výhodu, by mala ty levé straně, že je fakt brutálně rýchly. No jasně, no. Ako vieš, že... Lebo, OK, Robin to už potom vedel robiť, už aký bol starý, tak stále to proste hádzal a dával tie góly, sice on to dával na ľavačku, ale akože princíp je ten istý. No jasne. Ale on má možno tú výhodu, že je fakt brutálne rýchly, že aj keď by možno tí hráči čakali, že fakt pôjde od toho doprava, tak proste nebudú mu stíhať. Jo. To by mohol byť jeho nejaký taký, že OK, že vieš čo urobí, ale proste aj tak to nestihneš, pretože je brutálne rýchly. Jo. Takže otázka, jestli, to jsem jenom trošku odbočil, otázka, jestli pro něj by byl dobrý wingback, ale pokud to nevím, asi možná ani ne, ale z pozice Interu, i takhle, jinak to řeknu, z pozice Adama Traorého bych do toho nešel, protože já v něm vidím velký potenciál na levém křídle, do budoucna ho vidím jako levýho křídelníka. Co se týče Interu, tak by byl Adama Traoré dokonalý přestup na pozici wingbacka. Já se snažím ještě najít nějakých jiných wingbacků, ale prostě nikdo má tu absolutně neoslovil, ale že vůbec. Mm-hmm.
32-ročný Caligiuri zo Schalke, on tam niekedy hrával, hral tam fakt dobre v Schalke. Tiež je Talian pôvodom, 32 rokov, tiež akože možný ich nákup, ale inak ho tam nikto nenapadá. Ale nebudeš tam brať nikoho, komu je 32, to je nesmysl proste. To je interský nákup, ale ne náš. No a ja pozerám akože na interské nákupy, vieš, že koho by tam mohli kúpiť, proste nejakého pravého wingbacka sa snažím nájsť, ale je to brutálne náročné. Nájsť takého hráča je brutálne ťažké. Nie, to by som musel hľadať fakt veľmi dobre. No jasný. Idem na další téma, ne? Ideš na šesku? Ceballos a jeho koniec v Arsenále. Ceballos v leke 2019 přestúpil, išiel na hostovanie do Londýna, kde sa uvázal sezónou zmluvou, OK, na hostovačku, moja chyba. A hráč Realu Madrid teraz bojuje s miestom v základnej zostave. No a keďže sa blíži Euro 2020, chce si zaistiť miesto v národnom týmu Španielska, čo je za mňa aj tak uletené, ale OK. A pokud sa nedokáže prosadiť v Arsenálu, tak tam nemá co ďalej. Tak čo chce robiť v Španielsku? No a vyjadril sa k tomu aj nejaký, a vlastne vyjadril sa k tomu Arteta. Dani mal zranenie, kvôli ktorému si nezahral 2 mesiace a odcestoval na rehabilitáciu do Madridu. Vrátil sa a v prvých týždňoch som si nebol istý tým, že je fyzicky pripravený na zápasy. No a špekuluje sa o tom, že vlastne Ceballos rozviaže hosťovanie a vráti sa späť do Reálu. Arsenal si to nemôže dovoliť. Asi tak. V žiadnym prípade. Akože chce hrať na Euro, akože chcieť môže, ale proste keď sa nepresadíš v Arsenale v ich zálohe, tak akože čo chceš robiť v španielskej reprezentácii? Co chceš ty vole dělat, když sa neprosadíš přes šaku? Jakože co tam chceš dělat? Proste pozrieš si na záložníku Španielska a čo tam chceš robiť fakt, keď sa nepresadíš v Arsenale? Česne tak. A Arsenal si aj nemôže dovoliť v žiadnym prípade pustiť. A vráti sa do Reálu a čo? A akože kde tam bude hrať? Či vráti sa do Reálu, pôjde niekde hosťovať? Do Sociedadu alebo kde pôjde? No jasne, je to nesmysl. To je podľa mňa úplne zbytečný akože rešiť. Proste Arsenal si ho nemôže dovoliť pustiť a v momente, kde sa v Arsenalu nedokáže prosadiť, nemá vôbec co dělat ve španielský repre ani v širším kádru. Ale že absolútne tam nemá čo robiť. Pojď prosím tu sedmičku, ja nechci to. Co všera nedávam. Rio Ferdinand. Mladí kluci prestanú nosiť dresy Manchester United. Ferdinand to vlastne povedal v štúdiu BT Sport po prehre s Burnley, ktorá bola v stredu, myslím. No a vyjadril sa nasledovne. Je ostudné tomu přihlížet. Tohle proste nemôže nijak obhájiť. Fanovci stadion opúšťali po 85 minútach. Lige tam nahoře to musí vidieť a nieco zmieniť. Je potreba vytvořiť nejaký plán. Malé deti ve škole už nebudú nosiť dresy Manchester United. Nebudú sem chodiť a byť svietky tohohle. No, za mňa čeština je otrasná. Nič tady nenaznačuje tomu, že pokladáme dobré základy pro budoucnosť. Nevidím žiadnu cestu a smier. Peníze sa v posledných 7 letech utráceli ledabile. No, to povedal vlastne Ferdinand. Souhlas. No a Solskjaer povedal po zápase z Burnley, že proces obnovy kádru není u konce. Příchod nových hráčov budú pro klub vždycky niečím, o čem sa bude intenzívne hovořiť. Pro mňa ale nejdôležitejší vieci výkon na hřišti a tohle nebylo pro tým Manchester United dostačujúci. Samozrejme, že sme sklamáni, ale stále sme piatí v tabulce. Každý gen s klukama tvrdé dřeme a snažíme sa o zlepšení. Ešte niečo? Ne. Co k nemu chceš dodávať, Solskjaerovi? Ja by som sa možno tak vyjadl teraz všeobecne k United, možno nie k Solskjaerovi, ale za mňa je to také opäť zvláštne a vrátim sa možno do čias Mourinha, ktorého keď vyhodili, tak on mal preslov, myslím, že to bolo práve v BT Sport, alebo v BeIN Sport, alebo neviem akom sporte. A on tam vlastne hovoril, že má podporu, blablabla, a neboli mu schopní priviesť ani stopéra. A teraz mi to príde také úplne podobné, že je tam Solskjaer, oni teraz dali vyjadrenie, že ho podporujú, že má ich plnú dôveru, blablabla, a oni mu nie sú v takejto situácii,
schopný priniesť hráča. Tak ak sa proste dohadáme, že OK, Solskjaer má našu podporu a Solskjaer povie, počujte, akože mám hrať s Marcialom v útoku a proste Pereirom, Matom a Lingardom, veď kúpte mi, dajme tomu, kúpte mi toho Bruna alebo koho. A oni mu ho nekúpia, pretože sú už kroby dať o 15 miliónov viacej. Tak aká je to podpora manažéra? Keď mu do týmu nepriveďeš hráčov, ktorých potrebuje. To isté bolo s Mourinhom. Uh-huh. Mourinho povedal, že chce 5 hráčov, oni mu priviedli troch a bol to Dalot, mladý proste Begiba, Grant, trojka a prišiel tam v tej sezóne ešte Fred. A aj to sa neskôr Mourinho vyjadril, že bál sa toho, že mu nekúpia nikoho, tak povedal, nech kúpia Freda. Čiže ani to nebolo zrejme plán číslo 1, možno to bol plán číslo 5. A dvoch hráčov ďalších mu ani nekúpili. Tak bavíme sa tu jednak o podpore manažéra, že OK, Solskjaera budeme podporovať, má rok a pol na prestavbu kádru, bla bla bla. Medzičasom vyhodíme 6 hráčov a privedieme troch a ďalších ani nekúpime. Za mňa je toto trochu tiež šialenstvo. Nezastávam sa úplne Solskjaera, pretože tiež sa nestotožňujem s jeho ťahmi a vyjadreniami a tak ďalej, ale na druhú stranu podporovať niekoho a nedať mu podporu v podstate v podobe nákupov je totálny úlet. Jo, to, že vedení nefunguje, jedna vec. Stoval jsem s tím, co říkáš. Ale Solskjaera v žádném případě obhajovat nebudu. Když ti začne prostě zase zápas s Pereirou. No, to je. A je to jenom jakože, prostě víš co, pořád dokola. Stejné. Žádná změna. Víš, že Greenwood je jeden z hráčů, kteří jako mála, jako z mála hrajou dobře. Dávají góly. A on prostě ofenzivní trojce James, Pereira, Mata. Ty piče, jak chceš s tímhle hrát? Jak chceš s tímhle hrát? To je prostě, víš, a to není o tom, že on by tam neměl. Má tam toho Greenwooda, který ty góly dává. A to hraje mnohem, mnohem méně než ostatní. Ale ono tam stejně nedá. Dá tam prostě postiženýho Pereiru. Tam, kde by hrál nějaký důchodce s jednou nohou, tak to hraje líp. Víš, jakože, co tady, já třeba, v první řadě Solskjaer už tam dávno nemá co dělat. Ten týpek víc zápasů prohrál, než vyhrál. Doslova. On od doby, co se stal permanentní manažer United, tak 12 zápasů prohrál a 11 vyhrál. Ty vole, to je bilance, za kterou by byli nasraný i v Burnley. Jo, tohle je prostě úplně v prdeli. Jo. A jak tak, v první řadě tenhle týpek tam absolutně nemá co dělat, nemá žádnou vizi, nemá prakticky vůbec nic, kromě toho, že se směje a mluví o tom, jak dává šanci mladým, ale ve finále tu šanci mladým dává, protože tam nikoho jiného nemá a když už má nějakého mladého talentovaného, tak ho zabíjí a dává tam prostě Pereiru. Tohle je momentálně Solskjaer a jediný důvod, kámo, mě tak extrémně vytáčí ty lidi v tom studiu, já jsem se přestal dívat na anglický studia, pokud se baví o United. Mě to tak brutálně vytáčí a úplně všichni do jednoho, ty vole. A co Neville, konkrétně? No to, že v momentě, kdyby pod kterýmkoliv jiným manažerem, kámo, pod kýmkoliv, kdyby tam byl kdokoliv jiný, tak United dostávají takovou bídu, takovej hate, tak extrémní prostě jako salby, že prostě by se nemluvil o ničem jiným. A teďka, protože tam Solskjaer, kámo, slyšel jsem teďka mluvit Phila Nevilla. A on tam mluvil o tom, víš, jakože řekl, že United nehrajou dobře, ale hned se zastával Solskjaera a hned řekl, musí s ním zůstat, nesmí ho vyhodit za žádnou cenu. A pičo, vole, řekni mi jeden skurvený důvod, proč by ho neměli vyhodit. Jeden, ty vole. Proč by ho neměli vyhodit? Co udělal proto, aby ho neměli vyhodit? Má nejhorší bilanci ze všech, který v United kdy trénovali. Nemá absolutně žádný plán, jeho rozhodnutí nedávají vůbec žádný smysl. A jediný, prakticky jenom to, že je kamarád s lidma ve studiu, protože to byli dřív spoluhráči. To je celý, to je absolutně celý. A já jsem se kvůli tomu přestal dívat na anglický studia, protože je to banda pokryců. Neříkají prostě, no je to, a není to tak? Je, jakože to máš pravdu. Teda se už přešlo do toho, že je tam Solskjaer, tak začneme brutálně kritizovat Wegeni a Woodwarda. No jasně, no právě, protože je to jejich kamarád. Víš, jak to myslím? Jo, já vám dodám, že já budem Woodwarda těž stále kritizovat. Ale jednoznačně, už od čas Mourinha prostě, on tam už dávno nemal být. To je ale další člověk, který tam neměl být, on to nikdy není na jednom člověku, on to samozřejmě, no, vlastně. Woodward, neříkám, že Woodward nemá být v klubu, ale Woodward nemá co dělat ve sportovním segmentu,
On se má starat o biznis. O biznis v žádném případě bych ho nikdy nevyhodil. Co se týče sportovní stránky, má tam být sportovní ředitel. To, že tam není, nechápu doteďka, ale to už se bavíme, že tam není 5 let. Ani, nebo od doby, co odešel Ferguson, tak ještě u Van Gaala, nebo u moje se u Van Gaala ještě OK, ale od doby, co odešel Van Gaal, tak podle mě od té doby už mluvím o tom, že tam prostě chybí sportovní ředitel. Protože Ferguson byl takový trenér a sportovní ředitel zároveň. Víš, respektive on toho dělal víc, ale tam chybí sportovní ředitel, někdo, kdo se bude starat o dlouhodobou koncepci klubu. O tom prostě, co jsme dneska mluvili, když jsem vysvětloval přestupy, koho to bylo, Bayernu. A tam musí být nějaký člověk, který přemýšlí tímhle stylem do budoucna. Víš, a přemýšlí, že co je krátkodobý cíl, co je dlouhodobý cíl, co je finanční cíl, a těmahle všema otázkama ty musíš projít. On to není jednoduchý, vůbec to není jednoduchý, to velice složitá práce, ale musí ty věci nějakým způsobem dávat smysl a musí tam být někdo inteligentní, kdo nad tím reálně takhle přemýšlí, protože jinak ten klub prostě bude fungovat přesně tak, jak funguje teďka. To znamená, že vůbec. No a už když tam prostě, mně se jako on toto nepáči, že co bylo při Mourinhovi prostě. Tak oni tam nechají manažovat. Nechajú tam manažovať s priemernou obranou, budú tvrdiť, že má podporu, nevyhodia ho, aj keby možno to dôvod mali, nevyhodia ho, budú vyhlasovať, že má ich podporu, ale nechajú ho hrať s priemernými futbalistami a budú dúfať, že on tam s tými hráčmi urobí zázrak. Mm-hmm. A nekúpia mu tých hráčov, ktorých on chce. Za mňa je toto, akože, to, že Ferguson dokázal často s priemerným tímom, alebo možno s hráčmi, ktorí už boli trošku mimo, dokázal vyhrávať jedna vec, ale dúfať, že proste príde Mourinho a bude mať stoperov Jonesa, Rocha, Smallinga a že s nimi ide vyhrať ligu. Však to, že bol druhý, že to je neskutočné niečo. A oni mu tam, oni ho nevyhodia, budú tvrdiť, že má ich podporu, nechajú hrať so slabými hráčmi a potom ho vyhodia kvôli tomu, že nemá výsledky. Ako za mňa je toto úplne mimo. Jo, je to bullshit, tak říkam, s obou dvou stran. Je to bullshit obou dvou stran. Ale já jsem tohle je tak něco, co se tak jako řeší. Já jsem se chtěl vyjádřit i těm lidem. Nevím, kdo jak z našich diváků prostě sleduje i Sky Sports nebo BT Sport a tak. Ale já zrovna včera jsem totiž sledoval, víš, to Match of the Day. A čekoval jsem včera zápasy, víš, týdenní. Protože jsem neviděl zápasy, co se hráli v úterý. Nebo ve středu, sorry. Jo. Co se hráli ve středu. Tak jsem neviděl jsem ty zápasy, protože jsem nebyl doma. A tak víš, podíval jsem se aspoň na Match of the Day, abych viděl jakože prostě góly, nějakým způsobem abych viděl highlighty a abych si i poslech třeba kdo je zraněný a tak prostě nějaký novinky, já to dělám prakticky vždycky, protože tak nějak chci být v obraze a zajímá mě, co se děje v těch týmech, pokud ty zápasy nestihnu třeba sledovat. A přesně o tom tam byl ten Phil Neville a kvůli tomu jsem to dneska musel zmínit, protože včera večer mě to tak vytočilo, že jsem to kvůli tomu celý vypl. A nedokoukal jsem už ten zbytek. Že úplně toto, ty vole, já nesnáším kurva, když je někdo pokrytec, ty vole. No ale Mourinho schytoval riadně, toho tam hejtovali, ty kokso, brutálně. Jasně. Ten dostával bídu, že jo, protože to nebyl jejich kamarád. Jsem vědavý, kdo bude prvý, kdo pově, že má odísť. A že tam vůbec někdo taky bude. A kámo, to nikdo neřekne. Vy, takhle, to... Nikdo z jeho, víš, může to říct třeba Kerrigan nebo někdo takovej. Ale kam neřeknu... Ale myslím typu ty jeho Scholes, Nevilleovci, Ferdinand. Kámo, ty vole Scholes, ty vole. Vždyť ten týpek každý týden kritizuje někoho jiného. Úplně, kámo. Ten tam jenom na někoho nadává. Furt. Ten nic jiného nedělá. No a Mourinho byl jich prostě oblíbenec. Přesně. Kámo, ten tam Scholes, furt oblíbenec. Nadává. Scholes nic jiného nedělá. Ten jenom píčuje. Furt, nonstop. Ale neřekne jediný slovo na Solskjaera, ty vole. Já jenom nedávám pokrytce, ty vole, když někdo pokrytec, tak instantně je to pro mě píčus. Kolem oni to zahrali tým štýlom, že OK, je tam Solskjaer, tak nebudeme kritizovat Solskjaera, budeme kritizovat prostě Woodward, alebo mu nekupí hráčov. No jasně. Bullshit, no. Tým nehovorím, že by nemali kritizovat Woodwarda, ale chápeme se, co chceme povedať. Jo. Hele, tu osmičku asi můžeme i přeskočit, ne? O tom Haalandovi už jsme se bavili. Jo. Devítka, to jsou zápasy jakože z Premier League, který jsem úplně jako nerozebíral vlastně. Ale tam asi nejdem úplně rozebírat teďka zápasy ještě, ne? Či?
Hilko. Já jsem to nesl... počkej, to jsou jaké zápasy? No. To jsou zápasy ze středy teďka, nebo z tohohle týdne teďka. To můžeme preskočit. OK. Hele, a desítku tu máme přestupy. Tak to tam přečítaj. Jo, jo. Podle FIFA se v mužském fotbale za přestupy v roce 2019 utratila částka 7,35 miliardy dolarů, což je nový rekord. Rok 2018 byl překonán téměř o 6%. Nový rekord byl stanoven také v počtě celkových přestupů. Těch se totiž na mezinárodním poli uskutečnilo 18 042, což však zahrnovalo 15 463 hráčů ze 178 různých států. Nejvíce se utrácelo v Anglii, ostrovní země totiž za přestupy vynaložila 1,97 miliardy dolarů. Je to sice o 22% méně než v roce 2018, stále je to však nejvíce ze všech. Zároveň má Anglie nejvíce negativní finanční bilanci z příchodu a odchodu, a to minus 550 milionů dolarů. V tomhle ohledu si nejlépe vede Portugalsko, které je v zisku s 384 miliony dolarů. Největší počet transferů mají na svědomí hráči beze smluv. Jejich nové kontrakty tvořily 64,3% všech přestupů a nejvíce klubů zapojených v mezinárodních přestupech měla Brazílie 306, následovalo Německo 144, Španělsko 130, Anglie 127. Brazílie pak také zaznamenala nejvíce příchodů z jiných států, a to 831. What the fuck? Jo, takhle, OK. V rámci UEFA tak drží, pak drží maximum Anglie 694. Jakože Brazílie vykupuje všetkých Američanů. No. Jinak nejdražší přestupy v roce 2019. Felix z Benfiky do Atletika 126 mega. Griezmann, no jasně, a to jsme říkali už předtím. Griezmann z Atletika do Barci 120 mega. Hazard Mimo. Z Chelsea do Realu 100 mega. Maguire. No prakticky, kámo, všechny ty pět přestupů jsou mimo. Protože je tady... To chci zapovedať. Maguire, Leicester United, 87 milionů. Výkony Derek, absolutně ne. Absolutně, teďka s tím Barney byl zase úplně v prdeli, že jo, to je prostě to je taky Delikt, magické. To jisté, ale tam je potenciál aspoň. Jo, tam je potenciál aspoň. To jisté. Určitě čekali asi více všetci. No jasně, ale tak to u Felixe je taky potenciál, už jsem mu nekřivdili. Jo, ale můžeme podat, že zatiaľ z týchto piatich hráčov Felix, Griezmann, Hazard, Maguire, De Ligt, ktorí stáli dokopy, ty kokso, koľko to máme? 200, 300, 500, 300, 400, 500, cca. Áno, 500 miliónov z týchto, no, z týchto piatich, týchto 5 futbalistov. Ešte viac ako 500 ešte dokonca. Ešte víc, a jo, no. Ešte viac ako 500. Tak nenaplnil očakávanie ani jeden. Ani jeden nenaplnil očakávania. Či už Hazard vinou zranenia, či už Griezmann vinou trenéra, alebo či už Felix, či už Maguire, to jedno ako vino, či už De Ligt, ani proste ani jeden nenaplnil očakávania, a myslím si, že dosť výrazne nenaplnili tie očakávania. Co že vás? To nie je také, že ja neviem, hrajú na dve tretiny a že zvyšok je také, že OK, ale toto je také, že polovičné možno očakávania. No, všichni sú propadák, no. Zatiaľ určite. Zatím, no. Což upřímne u Hazarda nebo De Ligta bych to v žádném případě neřekl. Tak Hazardovi dosť akože tie zranenia teraz, on sa už potom dosť chytil, aj keď možno nedával góly, ale on sa dosť chytil. Jo, ale furt zranil. Proste bereš náhru za Ronaldo a dal jeden gól za půl roku, víš, to je proste šílený akože. Jo. Víš, tam môže hrať dobře jak chce, ale pokud nebude dávať góly, tak vždycky bude propadák. Jo. Čiže takto vyzerá 500 miliónov mimo investovaných. Absolutne tak. Mimo investovaných. Ale ako vravíme, však ešte majú šancu všetci. Niektorí dlhšiu, niektorí kratšiu. Yes. Otázky. Jak budete víťazstvo v Európskej lige? Bude to spíš ako Jupi, vyhrali sme Európsku ligu, nebo ako Jupi, dostali sme sa do Ligy mistrov? Keď na to pozerám ako fanúšik United, keby sme vyhrali, tak druhýkrát. Ako tá druhá možnosť. A inak to vlastne ani neberiem. Ja taky, proste je to... Keď to vyhrá proste Ajax, tak OK, Ajax vyhral Európsku ligu. Jo. Nepoviem, Jupi vyhral Ajax Európsku ligu. Ak ju vyhrá United, respektíve keď ju vyhrali s Mourinhom, povedal som si Jupi, sme v Lige majstrov. Presne tak. Hele, dám dva príklady. Za mne je lepší skončiť pátej v lize a vyhrát Európsku ligu, než skončiť čtvrtej v lize
a nevyhrát Evropskou ligu. Je tam kvůli tomu, že máš o jednu trofej navíc, ale já Evropskou ligu beru třeba na úrovni ligového poháru. S tím rozdílem, že zároveň se dostaneš do Ligy mistrů. Takže primárně o tu Ligu mistrů určitě jde. No. Tak je vyšší jako ligový pohár, ale OK. Mm-hmm. Vznikla tretia evropská súťaž, konferenčná liga, bude sa hrať od sezóny 2021. Aké máte na to názor? To sme sa už asi raz vyjadrovali, nejaké to bolo oficiálne potvrdené. Je to možný, no. Proste bullshit. Kto ju vyhrá proste? Ako... Koho to bude zaujímať? Jo, pro nejaký menší stát je OK. Pro to, co my sledujeme, tak absolútne nezajímavý k ničemu. Vlastne vyhrá konferenčnú ligu Baku, no OK. No práve. No. Kedy budete streamovať manažera? Kámo, počkej, víš co, jedna otázka. Dám ti otázku, jo, která je s tímhle trošku spojená, ale jak dobře znáš mapu a zeměpis a tak? No, čo já vím, pro mě akože celkom ok. OK. K jakému státu velikostně, k jakému státu z Evropy by si velikostně přirovnal Kazachstán? Kámo, Kazachstán je brutálně velký. Cool, dobrý. Frajer, dobrý. Jenom to jsem chtěl vědět, jestli to víš. Je fakt dobrý. Velký a ještě dokonce můj kamarád tam cestoval. Aha, hustý. Ale je fakt, protože kámo, Kazachstán je fakt velký. Jinak shoutout mýmu kámošovi tady kousek z Mikulova, za mnou právě s tím došel, ne? Že jak je velký Kazachstán. A já říkám, že já nevím, tak Kazachstán není zase tak velký, ne? Ako rozlohou je fakt velký. No jasně, právě rozlohou, kámo mi ukázal mapu a já říkám, to si děláš prdel, ono to je velký jak celá střední Evropa. Ale zase počkej, no tak to zase počkej, to je zase jakože... No je, trošku... když se podíváš na mapu, to, že to je neobydlený, je druhá část. Ty nepozeraj na mapu, ty prostě tě nepozeraj nikdy na mapu. Proč? Protože Kazachstán je fakt velký, ale mapa zkresluje. To nikdy asi o tom nikdy nepočul, ale no. Když Kazachstán je velký, prostě není to žádný Tadžikistán ani Turkmensko. No. Ale je taká prostě věc, že mapa zkresluje dost výrazně. Ani Rusko na mape není tak velké, jako je. Protože mapa je prostě, jakože, když si pozřeš mapu, tak to máš jakože 2D, alebo jakože jedna, máš iba rovinu. No. Ale zem je guľa. OK. A tým pádom, keď si vezmeš to zaoblenie a tak, ako by si povedal, že veľká Austrália? Já nevím, hodně. No, hodně. Ale není to tak, ale prostě Rusko? Rusko vojde v pohodě, myslím, do Afriky. Povedal by si to? Jakože Rusko je úplně obrovský, jako úplně šíleně. Ne, lebo to je mapa. Mapa zkresluje. Fakt? No jasné, prostě Rusko není tak velké, jako vyzerá na mapě. Ty vole, tak to je hustý, to jsem tě chtěl nachytat já, nechytal jsem mě ty mě. Ako Kazachstán je fakt velký, ako odbíháme úplně o futbale, ale to ti musím prostě vysvětlit, lebo to mi nedá. Okay, ne, mě to zajímá právě, povídej. Takže odbíháme o futbale, ale pošlenky dáte na Messenger, OK? OK. Čiže áno, viem, že Kazachstán je velký, prostě nie je to žiadny Turkmenistán, Tadžikistán, ani nič podobné, ale otvor si tento link, ktorý som ti poslal. Tam ti naskočí také videjko, to nepozeraj. Mm-hmm. Daj escape na ňom a budeš mať mapu, vidíš to? No, a vidím. To je fakt, ok, si tam. Sim. A teraz si napríklad zober, vezmi si, dajme tomu, máš tam Ameriku, vidíš tu modru? Vidíš tam Ameriku na mape? Jakože jo, ale ja Ameriku, kámo, mám danou, je to ten jinak špatně nakliklý, protože když nie, to modrý, ja mám v Africe. Nie, no veď práve. A presun tu Ameriku do Ameriky, je to Amerika, OK? Ale čím viac ju posúvaš bližšie k rovníku, tak si všimni, že sa Amerika zmenšuje. Vidíš to? A to je to skreslenie mapy. Presuň Ameriku do Ruska a pozri, ako je veľká. A jo. Ty piče, tak to je hustý, kámo. Máš tam Čínu, Čína je oranžová, vidíš ju? A presun Čínu do Ruska. What the fuck? A jak? Kámo, vidíš? To je kámo, to, čo naučí iba škola. Oh shit, tak tohle budu, s tímhle kámo budu machrovat. Dneska se tím týpkem zrovna jdu, on udělal takovou deskovku, víš, tak jdeme večer právě hrát.
Alebo si pozri Indiu, proste brutálne veľká krajina, ale a Indie je jaká žlutá, malá. Nebo? No a dáš ju do Ruska a zväčší sa ti proste brutálnásobne. Jo. Amerika v Rusku, pozri, Amerika v Rusku, veď to je proste šialené veľké. Jo. Čiže Kazachstan áno, je veľký, ale nie je tak veľký, ako je na mape. Chápu. No. Ale jak to toto... Lebo mapa je skreslená proste, mapa je guľa, akože zem je guľa, aha. Ale mapa sa premieta do roviny a tým pádom tam sú brutálne skreslenia, už to vidím, už to vidím. Hlavne na vrchu. A čím vidíš bližšie, tak je to... Čiže pozri sa Čína, pozri, Čína je fakt veľká, ale keď ju dáš do Afriky, tak zistíš, že Afrika je brutálne veľká. Krutý, hustý. Že proste ty dokážeš dať Ameriku do Číny, vopcháš a ešte je proste Amerika brutálne malá. A ty vopcháš do Číny, vopcháš Spojené štáty, vopcháš do Afriky a zaberajú tak tretinu. Čiže to je to kúzlo tých map. Čiže mapy klamú. Shit, to je brutálne. Čiže áno, Kazachstan je veľký, ale bacha na tie mapy, lebo fakt to brutálne skresľuje. Hustý, hustý. Ty vole, zajímavá novinka. Můžem hodit, ty vole, když na to nezapomenem, tak zkus hodit ten odkaz do popisku. Pro lidi i víš. OK. Že aby to oni sami zkusili, aby věděli, co jsme tady teďka tady to dělali. To je fakt zajímavý, to je hodně zajímavý, to je dobrý, ty vole. No. Krutý. No, no můžeme další otázku, že kdy budeme streamovat manažera? Já jsem ready. Uvidíme, nevím. Jakože v... Hej, takhle, já to řeknu asi takhle. Já dokud nedopíšu knížku, tak streamovat zatím jakože nechci. Nebo nedopíšu, nedodělám, já už ji mám napsanou, ale po grafické stránce a tyhle věci, tak já to chci mít nejdřív hotový. A tam je to brutál, protože já každou musím, víš co, já do toho dělám grafiku, nebo respektive kámoš mi bude pomáhat s grafikou, ale já budu muset každou stránku po stránce do té grafiky potom dávat a kontrolovat, jestli to je dobře a tak. Což je hodně práce, moc. A je to na hodně dlouho, je to minimálně na měsíc, jakože úplně minimálně. Takže, jakože... Uvidíme, jakože já nechci nic slibovat, já nechci slibovat, že nevím, jak dlouho mi to bude trvat. Ale minimálně jakože v březnu pochybuju, že ji budu mít už hotovou. Myslel jsem si, že jo, ale pochybuju o tom teďka, po tom, co jsem to začal dělat. Takže je to fakt jakože hodně... Takže asi tak a potom záleží jako koncept, jo, s kým to budeme dělat, s kým budeme hrát a tak, víš. Ne, o čem budeme hrát jenom spolu, mně to přijde jako, já bych chtěl ve třech. Jo, v troch to je ideál. Otázka je, jestli budeme hrát s Lukym, protože s ním teďka nejsme nějak jako v kontaktu prakticky vůbec. Od té doby jsme nehráli manažera. Jo. Nebo ty jo? Ne. No, já taky ne, takže otázka je, jestli budeme hrát s ním, protože on si vlastně hraje manažera po svý vlastního se teďka. A to hrál předtím, to hrál předtím. Jo, a nebo jestli tam zapojíme někoho novýho, kdo třeba s náma je v podcastech, to taky není možná špatná možnost. Když nad tím tak přemýšlím. Víš, vzít někoho z nějakých jakoby stránek, co třeba s nima děláme podcasty. Či? Já bych do toho asi nešel, ale proč ne? Takhle, musel by to být někdo, kdo už hraje toho manažera. A je zodpovědný. Kdo už ho hrál, je zodpovědný a tak a Uvidíme, jakoby, no, ale určitě v únoru určitě manažera streamu, jako velko ty můžeš streamovat sám, že jo, ty můžeš normálně si rozjet svého, tam jakože na tom není žádný problém, ale společního nebo mýho manažera, tak... Jo, len já jsem to už vysvětloval, že já, ok, hraje manažera, teda jsem ho trochu dlhšie nehral, ale začnem, možno zajtra už budem hrať, ale já ho hrajem takým štýlom, že ťuknem, idem preč, ťuknem. Mm-hmm. Ale aby som ho hral 3 hodiny takto, že proste budem pozerať na obrazovku, ešte niečo rozprávať a iba ťukať a hrať 3 hodiny non-stop, toto nedávam, fakt. Ja mám zapnuté pesničky, odskočím tam, presimulujem, zasimulujem, ale nedokážem hrať, fakt. Jedine vtedy, keď sme hrali traja, že sme pri tom kecali a ja. OK, hrali sme tak OK, ale sám, aby som hral 3 hodiny non-stop manažéra a nikde inde nečukol, neodpísal na správu, nerobil tamto, nenapísal pol článku, alebo to je bez šance.
Jo. Takže mě to streamovat samého ani nebaví, chlapci. Jo. Já jakože potom určitě budu i streamovat sám, mě to baví právě i samotného. Jako 100% lepší ve víc lidech, ale občas si chci zahrát i sám, takže já určitě to. Jakože streamovat budu, ale jak říkám, no. Dřív jak v březnu to 100% nebude, jakože únor je úplně out a neslibuju ani, že to bude v tom březnu, radši. Protože. Potřebuji si dodělat ještě jiné věci, mám jakože hodně práce ohledně jakože videí a tak, takže nechci radši nic slibovat. Ten manažer je pro mě taky druhořadý, že si prostě zahraju, když se jakože nudím nebo tak, ale a aby jsme dávali ty 3 až 5 hodinový streamy, tak to je teďka momentálně úplně nereálný, no. A zároveň i internet, já tady prostě nemám, to by musel streamovat někdo jiný. Víš, že jakože s tím netem, co já mám tu, tak bych musel přes data celou dobu, já prostě nemám ten kabel, víš co. Nebo respektive ne, že nemám, já bych ho velice rád měl, ale tady, kde my bydlíme, tak zase tady prostě nemají nastavenou optiku, že jo. To prostě úplnej bullshit a volali jsme tam, jestli si to můžeme třeba připlatit, že by to tady udělali a nic prostě, prostě tady nejde. A úplně stejně jsem to měl v Praze, když jsem bydlel, to nechápu prostě vždycky. Jde tak. To, ale musí se to oplatit. No jasně, ale my jsme jim řekli, víš, a co kdybychom obešli celou ulici a zeptali se ti, ne, že stejně, že to je daleko prostě. No jo. Takže tak, no, takže, jakože, za mě manažer musel by se prvně najít někdo, kdo by to streamoval a někdo kdo, třetí, kdo by to s náma, protože ty to nemůžeš streamovat, ne? Nebo to by to nejde. No, takže musel by se najít někdo, kdo to streamuje a potom by to asi teoreticky šlo. Jo. Takže tak. Asi finito dneska, ne? Tam to už není nějak extra zajímavé. Takže kdo chcete videa bez reklam, víte, co máte dělat. Máte uzavřenou skupinu, kde určitě všechny jako rádi přivítáme. Je nás tam, kolik je tam, 20 lidí teďka? Já jsem to nepozeral. 20 tam bylo včera, jsem nekoukal teďka. Nebo 2 dny zpátky tam bylo 20 lidí. Takže budeme určitě rádi, když se tam připojíte, když vás tam bude víc. A tak no. Hlavně máte videa bez reklam, což je asi nejvíc důležitý tam. Nebo takové, že... Ještě bych som povedal, že v pondělok vyjde prvé tvoje video v uzavřenej skupině a bude o Kantém. Jo. A povedz aj nadpis, možno dosť ľudí šokuje. Respektive, keď nevieš nadpis, tak aspoň vieš. Vím nadpis. Tak práve to, že je to uzavřená skupina, tak tam nemusí být ani tak clickbaitový názvy, víš co? Upřímně. Takže tam budou spíš názvy, který... chceme tam práve dávať spíš taktický videa. To znamená, tohle bude, proč by Chelsea měla prodat Kanteho. No. Což je jako, a to už je dost zaujímavé. To už je dost a tam budou i takové to, že dvakrát měsíčně prostě asky, můj ask už tam vyšel, tvůj ask taky. A teďka je vlastně třetí týden těch lidí, kteří jsou v uzavření skupině, nebo bude v pondělí a vyjde tam, proč by měla Chelsea prodat Kanteho, takže vy co to čekujete teďka vlastně na livestreamu, tak v uzavřené skupině, tak už se vlastně můžete těšit, že v pondělí vyjde video o Kantem a bude to hodně zajímavý, máte se na co těšit, už to je nahraný, už se to střihá, takže to bude cool, já jsem na to sám jako zvědavej. Ale zároveň dodám, že to video vlastně nevyjde vůbec verejně, mm-hmm. Tak to nějako? Ne, vyjde v tom, vyjde v sestřihu měsíčním, který vlastně budeš dělat na konci měsíce. Jo, v měsíčnom zostřihu vyjde. A tam vyjde ještě... třeba jenom 2 minuty z toho videa tam půjdou, nebo minuta, něco takového. Jo, a zároveň my to video asi potom aj stiahneme, keďže prídu noví ľudia a budou to pozerať spätne, nie? To nevím, to jsme ještě neřešili. Neřešili. Ale v tomhle jako bych problém úplně... nevím, jak to teďka, jako teoreticky se to dá stát, uvidíme, to vyřešíme, určitě jakoby to bude to pošéfený tak, aby se to nedalo dívat jakoby zpětně, to znamená, aby se to dalo podívat zpětně, ale aby nešlo to, že v momentě, kdy tam ten měsíc nebudeš další, tak aby ses prostě
to nezaplatil členství a pak se nepodíval na videa půl roku zpětně. To jakože určitě tímhle způsobem ne, že to tam ošetříme a já mám i kontakt jakoby na YouTube, s kterým se o tomhle můžeme konkrétně pobavit, aby to viděli jenom ty lidi, kteří si zaplatili ten konkrétní měsíc. Takže tak. Jo. Hele, mějte se. Hele, mějte se přesně tak, jak chcete. A vidíme se zase někdy příště. A kdo byste chtěl vidět video o Kantem, připojte se za náma. Čau, čau.